A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně Naďa Konvalinková. Naďo. Ahoj. Já jsem koukal, ty seš pro lidi takový symbol Vánoc, víš to, jako herečka. To nechápu. No, no jako pohádky, že... myslíš? Pohádky, no ty seš taková pohádková herečka. Princezny a teďko sudičky a chůvy, všechno, že jo? Ty jsi hrála hodně pohádkách. Hrála jsem hodně, ale spíš ty Marušky, Barušky. No. Princeznu jsem zahrála snad jenom v Kouzelným náhrdelníku. Jo. A jinak to byly právě ty Barušky, Marušky. No, takový... no a pak Královny a teď už teda jsou to Čarodějnice a... A teď teda... Hraješ čarodějnici, jo? No, to no. Se šlo teda hodně dolů s tím, jako... Šmanko, ty babičko, čaruj, to byla bezvadná čarodějnice. Já nemám o pohádkách přehled. Aha. Protože já se liším od většiny českých diváků, že já pohádky moc nesleduju, ale český publikum miluje pohádky, že jo? Pohádky a science fiction, mu je to stejný. A ty seš pro ně... No já jsem koukal symbol těch Vánoc taky díky tomu, že ty pohádky jdou. Oni jdou ty poslední, pak jdou ty starší, že jo? Takže vidějí Naďu Konvalinkovou ve všech verzích. Teď zas máš novou pohádku, jsem koukal. Teď mám pohádku, jak si nevzít princeznu. Jak si nevzít, nevzít princeznu. Je tu moc hezký scénář a bylo to krásné natáčení. Točili jsme na hradě Perštejn a na hradě Friedland. Bylo tam 150 schodů do těch věží, takže jsme to chodili dvakrát, my jsme tři sudičky. Dana Kolářová je taková jakoby protivná, Iva Janžerová je roztržitá sudička, já jsem hodná. No ty jsi vždycky ta hodná, že? Právě, no. Já jsem chtěla hrát tu protivnou. A přitom je to jenom typologie, ty kdybys byla jako kreatura, je to jedno, protože ta typologie u herce tě, u herečky tě předurčuje k těm dobráckým rolím. A já jsem jednou hrála právě v Perníkový chaloupce Čarodějnici. Čarodějnici, no, no, nějaká no. Moderna, jo? A ne, líčili mě 2 hodiny. Jo. Opravdu to byly hrůzy, co zafrňák mě nalíčili a ještě mě přidali k tomu, co mám a prostě opravdu jsem byla otřesná, jsem se vyfotila a přišla jsem do divadla ABC a ukázala jsem foto a říkám, tak kdo pak to je? A oni říkali, Lábus. Mě nemuseli 3 hodiny líčit, mohl to ale zahrát Jirka. Já hrál, no, ale mě si jednou vybrali Italové do pohádky a byl takový pyšnej, protože říkali, že budu jeden ze 3 princů a říkal jsem si, přijdou Italové, hned poznají, kde je pěkný, jako podle italského vkusu a to je Michelangelo, to je jiná úroveň, že jo, tady všechno Josef Lada, než to tam je to jako... No a bylo mě divný, jsem přišel do maskerny, tak mě 30 minut lepili nos na ten můj nos. To muselo vypadat teda. No ne, tak proč si mě vybrali? Co si říkal, jste si mohli jít někoho s pršáčkem? Pak přišel takový kolega s velkýma ušima a tomu lepili uši na ty velký uši. A jediný, s kým nehejbali, to byl Filip Renč, toho nechali, jak přišel. No a pak se ukázalo, že já hraju takový dost deformovaný s nosem, tam ten, že blbě slyší, a Renč, který ho nechali, tak ten hrál jedinej hloupýho. No, ale tak jako já jsem chtěl, já pak jsem hrál toho debilního prince, jinak s pohádkama vymalováno u mě, no. No ano, jak se budí princezní. No já vím, přece. Ale tak to jako se nedá ani za prince považovat, to je kretén, že? Já jsem ti přinesla, protože jsou ty Vánoce, Ježíška. To seš hodná, no. Děkuju moc krát. V tom jsou bonbonky? Ne. Jsou to, je to CDčko. To je CDčko. Je to CDčko, jmenuje se Hrdinky. A je a ty to čteš. Asi 4 to čteme. A aha. Je to od Ludmily přes Anešku po... Jo, to je krásný. Prostě přes paní Škvoreckou o ženách, které pro naší zem hodně udělali. No to ty seš taky. No, to. Prosím tě, a pak jsem koukal zděšený bulvár z toho, ty jsi zdála nějakou dietu, kterou jsi málem nepřežila v nedávné době. Nedávný, počkej, která to byla, těch bylo. Jako ty seš na diety specialistka, to já vím, to je tvoje hobby, ale
nějaká se studenou vodou, že si chodila do studené vody, prosím. Na mě práskla Libuška Švorbová jednou. No, to bylo v těch bulvárech, to bylo. A oni to hned takhle zneužili. No prostě je to vlastně součást mýho vyprávění o dietách, tak jsem se dočetla, že když se člověk ponoří do ledové vody a čím dále vydrží, tak prostě to tělo se tak brání tomu ledu, že vlastně ztrácí kalorie a bojuje tím, že vlastně hubne. No. Takže sice zhubneš, ale ledviny a močák a všecko je v hajzlu, že jo? No. Ale tak zaprvé, tam jsou jenom dvě důležité věci, teplota té vody a čas. Mm-hmm. Tak to má být jako úplně ledová voda? Ledová voda, kryby to měly být, no. Kryby to měly být. No. A jak dlouho? No právě jak dlouho vydržíš, tak tolik zhubneš. A když už pak nestihneš vylíst, tak tě hubeňoučkou odvezou. No. Podívej, ta jak proutek, škoda jí. Naďo, kde ty na to přijdeš na takovouhle dietu, člověče? Tohle jsem se někde dočetla. Dočetla? A jinak prostě nosí lidi prostě různý typy diet. Tak teďko mám takovou, že od 6 hodin večer už nejím. To se říká hodně tohle, no. Takhle, že ten den už nemáš jíst, to znamená ve 1:15 v noci už se můžeš najíst. Dobrý to nápad. Jsem vymyslel já. Dneska už nic a teď si dáme síra. To je dobrý nápad. No ne, tak to je taková tradiční, ale oni jsou teď různý moderní, ne? A ty jako znalec toho, tak je nějaká progresivní, kterou bys si troufla označit za efektivní? Efektivní. No jako, že to opravdu člověk vidí na sobě, jak hubne. Víš co, musím říct, že nejvíc jsem zhubla, když jsem hubla s paní doktorkou Cadámovou. To jsem ale v podstatě denně chodila cvičit pod dozorem trenéra. A možná i kdyby jsi jedla, tak to by šlo dolů, když člověk hodně cvičí. A denně, a vlastně jedlo se 5x denně a poloviční porce, takže to opravdu, když to člověk dodržuje, tak... Dobře, Naděla, tak ty jsi v tom známá specialistka, těch diet si držela hodně. Ale přece, když někdo řekne, že máš jíst poloviční porce, tak jak to máš? Já mám pak depresi po určitý době. Ale ne, mně stačí. U mě je problém ten, že nestíhám jíst těch 5x denně a že potom, když už teda se najím, tak právě to tělo si myslí, že vypukla třetí světová, když celý den nejíš a potom to jedno jídlo tak prostě celý uloží. No ale já hele moc nevím, co si moje tělo myslí. Ne, nevíš. Takhle, s jídlem je to jednoduchý. Když mám hlad, tak se najím nebo všechny pozabijím. Jako, mě hlad úplně zdevastuje povahové vlastnosti a nestojí to za to, abych... Tak já budu jíst celý den poloviční porce a budu celý den naštvaný, no tak já nemůžu pak nic dělat, že jo? Tak mě poloviční porce nevadí, ale co vlastně... Dělám chybu nejvíc, protože mě chutná čokoláda, víš? Jo. A to je ten problém. Ale to je prej dobrá na mozek, když je hodně silná prej. No. Tím já se utěšu, když vždycky něco žeru. Musíš se něčím potěšit. Tak říkám, budu tlustý, ale budu mít pamatováka. No, a hned se podívám, jak se jmenuje ta čokoláda, protože jsem to mezi tím zapomněl, ale jako vždycky se najde nějaký recept, který říká, že tohle je dobrý, káva, že je zdravá na něco, nevím na co, ale já si říkám, radši si ji dám, aby to se mnou nezametlo. Jo, štamprle, prej je zdravý ráno, v poledne a večer, nebo jak to je. Tak jako od všeho trochu, tak pestře. Červené víno je tak... Červený víno, litr, dva, když seš... To máš málo krvinek nebo tak. Bílý zase, když už bylo dlouho červený, to tělo nesmíš přetížit jednou barvou tekutiny. Já si vlastně tak jako na základě jaký lidový moudrosti snažím vždycky toto. A ty jsi taková dost ezoterická, že? Ty máš tyhle ty přehledy o těch přírodních různých, to tě baví, ne? No tak snažím se. Já vím, že ty to máš. I třeba jsem objevila kávu z houby rejši. Pardon, z houby? Rejši. Rejšik? Rejšik? Ano. A to není jako evropská houba? Je to čínská houba? No tak to ne. Ne? To těchá. To bude.
Ty říkáš, Rejšiku, na to bude bedla covidatá, hele. Ale houba za tu zemi nemůže, víš? Nemůže, já vím, já nemůžu za tu houbu zase, že je o tamtuč, no. Tak tam si na to set netopír, chvíli se tam takhle škrábala a já si pak dám... To je ale dobrá tahle bedla, odkud to je a za chvíli nic necítím. Ale promiň, ne, řekni mi ten recept teda z houby rejšik. No ne, tu koupíš kávu z houby rejšik. No dobře, ale... A jako... ona má spoustu léčivých vlastností, jo. Ta houba. A chutná to jako káva vůbec? Chutná. Já pil mlíka, co se jmenují mlíka, vůbec to mlíka nejsou. Já třeba používám kokosové mlíko. No kokosový, to je kokos, to není mlíko. No, ale káva s tím chutná. No jako kokos s kávou to chutná, no. Když vezmeš kokos a dáš do něj trochu kávy, no. No je to pravda, ale no, a pak to jsou... nevadí. No, a... no ne, ale tak tahle káva z houby rejšik, jo. Mm-hmm. Tak je to divný, ne? Káva má být z kávových zrn. Mm-hmm. Tak proč si z houby, tak si udělej z toho nějakou polívku, nebo? Ne, ale chutná to opravdu stejně jako káva. Nepoznal bys to, kdybych ti dala kafe a... No ale já tohle to, že nepoznáš, že to je to, co to má být, protože to je něco jiného, tak neobdivuju. Mm-hmm. Ale ty seš právě taková hospodyňka a ještě taková přírodní, tak jsem si říkal, že jsi mě poradila něco jednoduchého, co bych si ráno mohl udělat. Ráno? No, třeba. No, tak já ráno pak jdu na oběd do hospody. Já jim třeba ovesnou kaši jim. Ovesnou, no. S ořechama, s banánem třeba, nebo s jablíčkem. No, to já mám ty mysli, nebo jak se to jmenuje. No, nebo mysli. No, a naleju do toho takový to umělohmotný to a... No, a nebo si dám ten vývar, víš? Ráno no, vývar, teplo tak... do žaludku, to je dobrý. A jak dlouho děláš vývar? Cože dlouho, tak toho vařím, když jsem doma, tak si ho táhnu třeba 4 hodiny. Jo, že jste spolu jako takhle s vývarem. No, ne, užijem se. A to tam chodíš to... s ním něco dělat během té doby? No, chodím se kouknu, jestli není vyvařená voda, viď? No. No, jinak přijde hned sám, viď? Taky se stalo. Najednou cítíš kov. Taky se stalo. Se taví, že? Ne, tak to je na mě pracný. No ale tak na druhou stranu tyhle ty jsou takový přírodní recepty někdy, že to je jednoduchý. To mě na tom... Mě zajímá, aby to bylo jednoduchý a rychlý. Jednoduchý, rychlý? No. Tak třeba, ne k snídani, ale to mám právě od Karla Wagnera, mám recept od jeho řecké ženy. Mm-hmm. A jsou to kapie červený, do kterých nalámeš si Istanbul. Promiň, kde kupuješ ty kapie? No, v zelenině. Uhum. No, v zelenině, červené kapě. No, jestli Istanbul, je vozej to, a dáš tak... to do pekáčku na trošku olivového oleje. Počkej, do pekáčku? No, jo, to nevím, kde je peká, no. A olej do něj, jo. Jo, začíná to být teda toho... náročný, jako. Do toho pekáčku dáš trošku olivového oleje, na to naskládáš ty papriky, přikrytý 25 minut a pak odkrytý třeba 20 minut a je to Promiň. Úžasný jídlo. A když tomu uděláš brambory nebo dáš chleba... Já vím, tak je to... večer. No, takže to ne. 25 minut. 20 minut, hele, pekáček zaprasený, jo. No, jo. A pak budu mejt ještě, kapie objednat, ty zapomenu. Tak víš to, jak si uvař brokolici, to máš za chvíli. To nejím brokolici. Ne, ale je dobrá. To beru jako ozdobu na talíři. Tam vždycky rají ty zelený, tyhle jednu a stačí, no tak co? Jako... No a rychlá je Čína, ale to musíš předtím připravit, no. No. Čína? No, na kostičky. A ty furt s tou Čínou, ty čínský houby. No jo, prosím, tak... Tě, já dostal dvě injekce nebo tři, já mám Číny v sobě dost. No, říkám, ta země za to nemůže. Ne, ta země za to nemůže, ale zase, abych se nepřečinařil, jako, rozumíš? Naďa Konvalinková.